Že bych nevěděl, že komunisti a všechno tohleto, že špatně, to jsem si už uvědomoval. Marek Najbrt mě oslovil s Vráťou Šlérem, producentem. Přečetl jsem si nějaké pracovní verze, scénářů. Líbili se mi, hlavně se mi líbil ten nápad. To je takovej policajt drsnějšího charakteru. Byl jsi potlučený při nevyšetřený nehodě, takže teď se přihlásíš do služby a tu nehodu vyšetříš. Jdeme. Vevnitř je docela zranitelný, ačkoliv to vůbec nedává najevo. Díky tomhle seriálu se mi spousta věcí zpřítomnila, vlastně nejenom v těch větách, replikách, situacích, ale i v těch rekvizitách, autech a ve všem. Nic takový auto, tak bych si to pamatoval. Znovu jsem si uvědomil, jak málo těch věcí, těch rekvizit, těch zařízení, těch bytů, jak to všechno vlastně bylo stejný a svým způsobem ubíjející. A to, že točíme na severu Čech, kde je spousta těch továren a těch vybydlených míst, tak na člověka padne smutek z té doby. Je to opravdu ve mně tak živý, že určitá nostalgie po těch věcech, které jsem prožíval v té době, přátelství a tak se ve mně nějakým způsobem objevuje. Je to ve mně jako velmi živý. Mě bylo 18 v té době v roce 1982. Ne, že bych nevěděl, že komunismus, komunisti a všechno tohleto, že je špatně, to jsem si už uvědomoval, ale politicky jsem se vyprofiloval, až když jsem byl na vysoké škole na Damu. Tam jsme už pak chodili i na demonstrace, i jsme podepisovali pak nějaký petice a tak. S Judit jsem se nepotkal zas až tak, ale myslím si, že je to velmi, velmi dobrá herečka a je to taková normální holka, což já jsem vždycky rád, když se na tom place potkám s lidma, s kterými si můžu povídat i o jiných věcech a velmi snadno se domluvím na těch pracovních, tak to mezi ně Judy patří. Když vám dva příslušníci Sboru národní bezpečnosti řeknou, že nějaký kretén uklouznul ve sprše, tak to ku podivu může znamenat, že nějaký kretén fakt uklouznul bez prše. Vašek, to je stejná krevní skupina, oba z Davidského divadla. Vašek s Vaškem hraje už asi 10 let. Nám stačí málo na to, aby jsme se na něčem jako shodli nebo dorozuměli. Dejme tomu, že ti trochu rozumím, trochu. Ale jedno mi to vysvětlíš. Máš to u mě. Kdybych měl hodnotit tu spolupráci jako do téhle doby, tak mě to bavilo, naplňovalo a myslím si, že to mělo smysl a vlastně věřím, že to bude lidi zajímat, bavit.